Ahojky, já tady všechny moc vítám. Vítám vás v výkladu na vzkazy od osoby. Dneska si dáme dva balíčky, budete mít výběr. První balíček jednička a dvojka číslo. Jednička je vlastně orgonitový srdíčko a dvojka je orgonitová pyramida s růženinem a s prstýnkem. Tak, máte chviličku a já jdu na to. Ahojky, já vás moc všechny zdravím tady u videjka. Všichni, co jste si vybrali balíček číslo 1, což je právě tady to orgonitový srdíčko. Je tady... Vlastně to mi napadlo... Jo, no to je jedno. Já jsem si to všimla teďka, že vlastně já jsem vzala tady to orgonitový srdíčko, kde je zpráva. No tak se necháme překvapit, co bude mít v balíčku číslo 1 teda. To je jako, že vám přichází nějaká zpráva. No tak... Možná teda uvidíme, necháme se překvapit. Tak. Co by vám chtěla říct osoba, na kterou si teď myslíte? Nebo můžete být v kontaktu, nemusíte být v kontaktu, to se všechno možná ukáže ve výkladu, ale... Ještě. Tak, teďka. Šlo to trošku stuha. Tak uvidíme. Plánuji, co dál, ujasňuji si svůj život. Mám tě plnou hlavu. Co s tím? V mých snech budeme vždy spolu. Je tady propojení duší, takový to nekonečno. Prostě jste na sebe napojení. Dáš mi ještě šanci? Neumím se pohnout z místa. No, to je někdy blbý. Ovládání mě stojí hodně sil. Máme tak odlišné světy. Přemýšlím. Dusím v sobě hluboké pocity k tobě. Učím se od tebe, tvůj názor je pro mě důležitý. Už vím, vybral jsem si špatně. Přemýšlím. Máme tady ještě jednou duchovní láska. Jo, mám to tady potvrzený. Duše, propojení, máme tady ještě duchovní lásku, takovou tu vesmírnou a minulý životy. Ty tady máte určitě společný. Máme tady kartu přicházím a srdíčko, takže to by nám tady možná i ta zpráva jako v tom orgonitu celkem jako pasovala teda. No. Jdeme dál. Osud zasahuje změny, o kterých nevíme. Tady tahle karta je... To opravdu nedokážeme ovlivnit. To je prostě někde je napsáno nahoře. Nějaké věci jsou napsané. Naše duše si sepsaly prostě nějaké věci, než se semka narodili. A ty vždycky dodržujeme. Ať se děje cokoliv, tak ty věci se prostě dodržují. Ať už někdy později, někdy dřív, tak se vždycky dodržují. A tohle je jedna z těch věcí. Že prostě tohle my neovlivníme. Takže... Ať se to může zdát jakkoliv třeba někdy nemožný, tak ty věci se pak stejně stanou, protože ten osud to tak prostě má naplánovaný. Došlo mně, že o tebe nechci přijít. Zamilovaný, cítím se jak na obláčku. No prosím. Neumím a nedokážu udělat cokoliv. Zajímavý. Nevěřím si. Jsi láska mého života. Poslední kartička je. Manifestuji si tebe i náš vztah i život. Co bych tady k tomu, co cítím? Tím, že tady máme osud zasahuje změny, o kterých nevíme. Třeba může to být takový příklad pro někoho. Neumím a nedokážu udělat cokoliv. Nevěřím si. Právě třeba díky tomu i ten osud zasáhne
a toho člověka nějakým způsobem popostrčí, nebo se stane, že se náhodou někde potkáte, nebo prostě se může něco udít, protože vzhledem k tomu, že si ten člověk i manifestuje vás i ten váš společný život, může tady opravdu dojít k těm změnám a pozitivním, protože cítím, tenhle výklad je pozitivní. Tenhle výklad je hodně jakoby pozitivní. No tak jo, no já doufám, že se vám splní to, co si přejete. A já vám moc děkuju, budu se zase těšit někdy příště, mějte se krásně a ahoj, čauky! Ahojky, já vítám všechny, co jste si vybrali balíček číslo 2 s pyramidou prstýnek. Opět na duhovatami.cz k dispozici, když byste měli zájem. Ale vždycky je to jenom jeden originál, jo? Tak to jenom upozorňuju, když nebude, tak už nebude, ale se třeba budou jiný, to jako zase budou. Tak, jdeme se podívat na to, co by vám řekla vaše osoba, na kterou zrovna myslíte. Ať už jste v kontaktu nebo ne, to uvidíme, třeba v kartách nám to vyjde, co se vlastně děje. No a jdeme se podívat na to, co by vám chtěl říct pro balíček číslo 2 s touhle krásnou prstínkovou pyramidkou. Tadle mi zůstává v ruce. Mám plno zranění, to ale není omluva. To je fakt, to není. Neplánují žádný pohyb ani řešení. Manifestují si tebe i náš vztah i život. Duchovní láska minulé životy, to je takový ten vesmír, to propojení, že se navzájem fakt můžete cítit, vy můžete mít pocit, že ho vnímáte, že ho cítíte. Mohl vám to i někdy říct, nebo to mohlo být mezi váma fakt takový to zvláštní takový ten pocit, že se fakt znáte, že nemusíte ani mluvit, vedle sebe sedíte, jo? A víte, co ten druhý cítí. Máme tady osud zasahuje, změny, o kterých nevíme. Ovládání mě stojí hodně sil. Ty změny, o kterých nevíme, to je vlastně ten osud, to je něco, co je nahoře napsaný. Když se semka vlastně rodíme jako duše, tak my si tam prostě nějaký smlouvy vždycky uděláme třeba s jinýma dušema, s kolektivama prostě a různý věci, že si chceme prožít a zažít. A tohle je vlastně něco, co jsme si tam napsali a to my nevíme, že jo. Tady, když se narodíme, tak my si tam nepamatujeme. Tam jenom právě ta intuice nám funguje a máme nějaký pocity. Ale tohle je právě ta karta, takže necháme se překvapit, půjdeme dál, co nám z toho tady vyjde. Dusím v sobě hluboké pocity k tobě. Neumím a nedokážu udělat cokoliv. Máme tady už... Neplánuji žádný pohyb ani a řešení. Neumím a nedokážu udělat cokoliv. Tady tyhle dvě karty patří k sobě. Jsou jakoby v návaznosti. Ono ještě kdyby byly vedle sebe, tak by to bylo ještě silnější. Ale jsou pod sebou. Ono to taky hodně znamená. Hodně to vypovídá, že vlastně... Ten člověk teďka je jak kdyby zastavený, zabržděný, ale zároveň jeho to stojí hodně sil, protože on se ovládá. To není o tom, že by jako nechtěl nebo něco, ale on se sám hodně ovládá a ještě tam teda do toho vstupuje to, že si nevěří. V mých snech budeme vždy spolu. Wow, ale... Osud zasahuje, změny, o kterých nevíme a pod tím nám vypadla karta přicházím jako. Takže možná se děje něco, o čem opravdu nevíte, ani vy, ani možná on. A něco se možná bude dít? No, necháme se překvapit. Je tady zamilovaný, cítím se jako na obláčku. To je hezký. Mám špatné životní hodnoty. Nechtěla jsem se zamilovat, jen si užít, ale stalo se. Cítím vášeň. Trápí mě, že nejsme v kontaktu, takže tady tohle zřejmě bude bezkontaktový vzkazík. Už vím, vybral jsem si špatně. Přemýšlím. Máme tak odlišné světy.
Přemýšlím, dvakrát přemýšlí dokonce. A jsi neuvěřitelně sexy. Co tady z toho cítím, tak jako cítím vášeň. To jako to tady prostě je... Ta vášeň třikrát, to je prostě úplně... ten člověk pro vás hoří, to je právě to, jste neuvěřitelně sexy pro něho, jo? Ten člověk nemá potřebu ani se dívat na někoho jinýho, někde jinde, jo? Prostě pro něho jste vy, ta ženská. A je jedno, jestli třeba navenek, jo, funguje nějakým způsobem, ale tohle to prostě cítí v sobě, jo? Pro něho jste prostě vy neuvěřitelně sexy. A já myslím, že jste to celkem slyšeli asi, co to tady všechno je za vzkazíky. Já jenom jestli tady chci ještě k tomu něco říct. Asi pro tuhle chvilku vše. Nic tady momentálně necítím navíc. Mějte se krásně, ať se vám daří, no a zase někdy příště u zkazíků tady. Ahoj, čauky!